Čau, já jsem Bet a vítám vás u dalšího videa a dneska si řekneme pár faktů o lidstvu. Jdeme na to. Začneme pomalu z historie. Za Julia Cezara bylo na celé planetě cca 150 milionů lidí, ale dneska i 150 milionů lidí je přírůstek za celý 2 roky. Oh my god. Za 2 minuty pravidelně zemře 200 lidí, ale 480 se jich narodí. Lidi je teorii, jsme pořád v plusu. Vědci odhadují, že za celou dobu lidstva na planetě se narodilo kolem 60, dneska už je to možná víc, miliard lidí. A k tomu žádnej z těch lidí, co se narodili, ani ti, co se narodí, nebudou stejní jako vy. Tak když se to tak vezme, tak pozitivum je, aspoň pro lidstvo, že nikdo nebude vypadat tak strašně jako já. Podle mě, můžete být vděční lidi. Kdyby lidstvo se rozmnožovalo stejně jako teď, tak by v roce 3530 mělo stejnou hmotnost jako Země. Ty vole. No, doufám, že tohle se nedožiju. No vlastně ne. A roku 6826 by se celková hmotnost lidstva na Zemi vyrovnala celkové hmotnosti celého známého vesmíru. OK. Byl bych docela nerad, aby se tyhle ty statistiky vyplnily, takže se zas až tolik nerozmnožujte a používejte on ty koncepci. Já se s vámi loučím, moje jméno je Bet a u nějakého dalšího videa. Čau čau. Nevím, proč to na konci vůbec dělám.